straně Greilinger, stále Greilinger v dobré pozici a postouče Prance! Greilinger prostřelil na Bokova a Německo vede 1-0. Na dlouhou kejku a Tarasenko se třeba ještě dostal Tarasenkova. Endras uspěl v souboji. Morozov ramenem teď Endras vyrazil. Až teď Afinogenov dostává puk do jízdy, Afinogenov jde do šance. Stále Afinogenov, ale nepřekonal Endráse. 2-1. A Škol to zkusil sám a výtečně teď zapracoval na boku. Kajgurov musí rychle zpět a vůbec nespěchal, takže Reimer ho snadno přebrusil a jde do šance. Reimer dává na 2-0. Ale tohle byl Kajgurov gol. Němci vstupují do tohoto turnaje vítězně a hned v prvním utkání se postarali o velké překvapení. Rusko tedy podlehlo Německu 0-2 Orange Arena na západ z úvodní šampionátu tady v Bratislavě.